postavení, které pojistují tu budou kolem USO Pojma Ujefunce samozřejmě našeho hostem Franky. Na začátek bych chtěl upozornit na rodiče, si odjeli svoje dítě, aby nám ustali jezdci sedět na lavičkách, nestávali na ně a nestupovali do pásma vykrazeného pro naše jezdce. Díky. Yeah.
coming up. Bond. James Bond. Yeah. Ah, cai um pouco aqui. Vou falar no chico. Tá. Dobrý, co s ním? Láďa vlezel v patrně, na hodu se tam postaví. Vejca už sedí v autě, ze zahradu v patrně se rozjede, co to bude. Vrací do židičky, ta se rozlítne. A Láďa spěší zpátky dolů, leze na nohy. Možná na hlavu, proto si vede tu helmu. Ono viděl nebylo poprvé. Tak pojď. Jdeme na hodu v patrně. Ta stále. Nerypa. Jdeme na tohle, co pojď. Takže ještě do zahradu v patrně. Co největší rozjezd, co nejrychleji pod láďou, aby jsme nezespali na tu prům, protože moc už tak nabrali. Jdeme na to a jede. Jede. Uvidíme, co nám bylo vidět. Tady nájezd. A jde.